Prerožený styk, máme prerožené. A stejný i muži zanechali prerožený styk s ženami a vzpomali kadecí jeden druhom. Muži provadí hanebnost a tak sami na sobě dostávají zaslouženou odměnu a jít a tak dále. A platu za svou štěstnost. Protože si nedovedli platit pravého poznání Boha. Bravo, já jsem to viděl, ale... Pospátky, prečo myslím, co se myslíš? Jsou plný nepravosti, podlosti, makaty, špatnosti, jsou sama zavěst, pravda, svár,
wierzyć. Lila, prawda?